Čau lidi, vítám vás u dnešního videa a to je ale první videjko na mém novém kanále Chovy hraje. Jestli jste si všimli, tak teď jsem na mobile, moc se mi totiž nechtělo zapínat počítač, bylo by to takový těžší trochu. A dneska si zahrajeme parkour, nevím jak se teď jmenuje, ale má to rozhodně nějaký název, tak můžeme jít na to. Zapněme si takhle kapslo. Teď co máme dělat? Tady, když skočím sám, tak skočím sám. Jsem nahoře tady. Já vypnu kapslo. Jo, tady já jsem si všiml. Tak. Ne, jsem spadla. Tady nejsou žádný checkpointy, takže když spadnu, tak jsem spadl. Je, takhle. Takhle. Je další fáze. Tady skočím. Tady také. A nezapomeňte tady dát like a odběr. Podpoříte mě. Budu pak dělat více videí. A vás to nic nestojí, takže stačí vám kliknout, ale pro mě to je hodně práce. A teď jsem spadnul, takže jsem zase na konci, na začátku. Tak jdem. Jestli tím tady odpálili. Tak jsem tady v této třetí fázi a tady jsem předtím umřel, takže musím takhle rychle to proběhnout. Je dobrý. Ne! Jo, dobrý. Haha, teď jsem ho vytraloval. Rozkáčeme. Ne, spadnu. Je to sám. Jo, tady jsem celou dobu mohl jít takhle nahoru a musím se tam takhle skákat. Tak teď jsem spadnul, no. No, jsem málo měl. Tady to proskáčeme.
No, tak mi to úplně nevyšlo, no. Asi víte, co jsem chtěl udělat. Tak tady nevím, teď jak to uděláme. Jo, nás teďkom tady přitáhne. Já můžu taky používat tuhle lákanice. To můžu používat. Tak já tam chtěl bych se dostat alespoň do 5. úrovně. Ne. To stojí. To 15 robuxů je až moc. Můžete mi napsat do komentářů, jak se dneska máte. Třeba jsem mohl docela dobře, takže tak no. Padni. Plastika. To jsem tohle nějaký. To jsem ještě nebyl předtím. No tady to už i ubírá. Jsem tady. Tak jsem už předtím byl. Takže si to už nepamatuju. No. Tak tohle bude pro dnešní video asi všechno. Teď se ještě tady bouchnu do lidí, tak nebouchnu. A loučí se s vámi Chobisáček 0, neboli Choby hra. Tak čau.